Tak třído, tady jsem vám napsala jeden příklad, tak si ho všichni laskavě opište do sešitu. Ale paní učitelko, vždyť tam máte chybu, 4x4 není 20. Co? Správně, Zdeňo, já jsem tam tu chybu napsala schválně, aby celá třída byste se měli stydět za to, že si toho všiml jenom jeden člověk.